všem, vítám vás u dnešního videjka, který je zaměřený na docela častou otázku zase, která mi chodí, nebo možná je to i takový trošku mýtus a týká se to strachu ze svalové hmoty, z toho, že přiberete na svalech, když začnete cvičit, začnete posilovat, nikdy jste to nedělali, takže se vám prostě zvětší bicáky, zvětší se vám ramena a už z vás nebudou ty krásný štíhlý kočky, jaký jste si představovali, ale budou z vás nějaký kulturistky. Ahoj, nic se neděje, neboj, chyba není u tebe doma, ale celý video můžou přehrát pouze moji členové na www.dančavideo.com, takže jestli chceš, tak se zaregistruj. Ahoj!